Děkuji úctivě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Děkuji úctivě. Děkuji úctivě, dámy a pánové. Léto se chýlí ke konci, jak vidno. Je mi z toho vždycky trošku smutno. A na druhou stranu musím říct, že člověk se může na konci léta těšit na to příští. Já jsem si trošku zacestoval, nemoc, já jsem v létě rád v Česku, protože se mi to v Česku líbí, ale trošku jsem si zacestoval po Evropě a musím vám říct, že začíná to být s tou digitalizací a s tou globalizací trošku svízel, protože letenky samozřejmě jsme si koupil, lítá tam jenom nízkonákladová společnost, tak jsem byl rád, že jsem vůbec sehnal místo. Pak říkali, ať si všechno vyřídím sám, ale na to, ať si stáhnu jejich aplikaci, tak jsem si stáhnul jejich aplikaci. Tam jsem se čekoval, jak říkáme my Češi, ne odbavil, ale čekoval. A říkal jsem si, že si vezmu rovnou sedadlo a zjistil jsem, že jsou všechny, kromě těch, co jsou u hajzlu placený. Ty dvě u záchoda byly jako v ceně a tam to byly příplatky a u okna, no to byl ranec úplný. No tak dobře, tak jsem si objednal to. Pak hotel řekl, ať si stáhnu jejich aplikaci, tak jsem si stáhl jejich aplikaci, což zjistil Gmail, protože mi tam potvrdili, že jsem si něco objednal a napsal mi, že někam pojedu, tak ať se na to připravím. A zároveň mě napsal, že se blížejí moje narozeniny, tak ať na ně nezapomenu. Do toho ta aplikace třeba v hotelu mě psala, ať se čekuju v té aplikaci, že ušetříme čas v recepci. Jaký čas v recepci? Přijdu, dám tam pas, ona mi dá klíčáru nahoru. A já jsem si říkal, tady budu vyplňovat a teďko oni z který země jdeš, kam jdeš, proč tam jdeš a proč seš tenhle pokoj a chceš postele oddělený a jak to bude a tak dále. Takže toho vyřizování přibývá a přibývá. Do toho ty aplikace musíte mít puštěný, protože oni vám řeknou, že let zrušili nebo že ubytování není a tak dále. Jedna z největších svízelí po takový digitální dovolený je uklidit si telefon, což znamená odstranit všechny ty aplikace, vymazat to z mailu, abyste mohli žít jako člověk po dovolený.